Velkým tématem je právě hospodářská škola. Co byste si vy představoval, aby z takzvané žluté školy vzniklo? Žlutá škola byla vždycky škola. Od prvopočátku to byla škola a dle mého názoru je nejlepší řešení, kdyby to byla škola nadále. Je to nejlepší řešení jak z ekonomického hlediska, tak z toho uživatelského hlediska. Když budete cokoliv jiného dělat ze školy, tak to bude v nákladové položce investiční vždycky o hodně vyšší částka, protože tu celou budovu budete muset předělat. To znamená, i z toho ekonomického hlediska je prostě nejlepší, aby tam zůstala škola. Bohužel zastupitelstvo nepřijalo nabídku soukromé střední školy AV Art, která prakticky měla zájem tuto školu koupit, investovat do ní v řádku cca 25 milionů a dá se, že příští rok v září začít provozovat střední školu v Klínkovicích, což si myslím, že bylo nejrychlejší a nejekonomičtější řešení pro tuto budovu, která mohla prakticky za rok, rok a půl už žít svým životem. Pro Klínkovice by to byl velký přínos, byli by tady školáci, kteří by tady dojížděli z Ostravy, ten areál by tam ožil a mohl by se dále rozvíjet v té části stájí. Momentálně si myslím, že jsme hodně na mrtvém bodě, protože školu jsme odmítli. Myslím si, že město pro to, aby tam vybudovalo cokoliv jiného momentálně, by muselo dát žluté škole naprostou prioritu a veškeré investiční prostředky, které má k dispozici na budoucích, dejme tomu 3-4 roky, investovat jenom do té žluté školy, aby jsme tam mohli dneska provozovat a nevím co, protože dle mne a myslím si, že dle většiny mých kolegů ze Společně pro Klínkovice je nejideálnější škola. V minulých dnech právě proběhl kulatý stůl s tímto tématem, tak mohl byste nám ho trošku přiblížit, co se tam řešilo? Přišel jsem na kulatý stůl z pozice hosta a z pozice zastupitele poslechnout si názory občanů. Přitom bylo 40 občanů, jestli si to dobře pamatuji, protože se to tam počítalo a z těch 40 občanů bylo 11 zastupitelů. Většina diskuze probíhala mezi zastupiteli a dle mého nějaký výstup z toho vyloženě nevznikl. Padlo několik návrhů, co by v té žluté škole mohlo být. První návrh prakticky starosty, který by tam chtěl vybudovat ekocentrum s mateřskou školou, ekologickou výchovou, muzeem, infocentrem Podří a tak dále. Samozřejmě krásný, ale velký projekt. Velký projekt z hlediska investičního financování i provozního financování v následujících letech, což ještě není dořešeno. Padaly tam různé jiné návrhy oddělit budovu školy od toho statku, což mi přišlo jako nejrozumnější, anebo rozumný návrh, oddělit tyto dvě a žlutou školu zachovat jako školu, statek, na statku vybudovat to ekocentrum. Z těch návrhů se mi asi tento líbil nejvíc. Samozřejmě to, jaká strategie se určí, je na zastupitelích. A ty výstupy z toho kulatého stolu by měly být jakoby ten hlavní podklad k tomu, co to zastupitelstvo určí, jakou cestou ten celý areál půjde. Uvidíme, jestli to bude teď na nejbližším zastupitelstvu, nebo se to ještě odloží a připraví se ty materiály pro to, aby, ale věřím, že v tomto roce, v roce 2019, by mohla být určena nějaká strategie, co s tím areálem dále. Protože když ho necháme tak, bez rozhodnutí, tak bude akorát chátrat a bude nastat víc a víc finančních prostředků do budoucna.